Legenda se počala psát hluboko pod zemí. V dole plném barbarských otroků, kteří těžili pro své nenáviděné otrokáře tolik cenné zlato. Barbaři byli totiž díky své neuvěřitelné síle vynikajícími otroky. Nikdo z otrokářů však netušil o jejich neutuchající touze po svobodě. Bylo jen otázkou času, kdy křesťané, jak lidským otrokářům barbaři říkali, za své činy zaplatí. Pokud nebudeš poslouchat, dostaneš další rány bičem. Ne! Už nikdy si nedám poroučet. Nikdy a nikým. Za všechno mi zaplatíš. A nejen ty, všichni vojáci, všechen váš lid. Přísal jsem ní, bohové, už tě vím i bez tebe. Cítím vítr ve vlasech. Co zas? Čertu, krvácím. Jistě. Máš mě snad za blázna? Jistě. Máš mě snad za blázna? Stráže, jeden z otroků utekl. Bijte křesťany! Máš mě snad za blázna? Máš mě snad za blázna? Co zas? Vyrvu ti srdce z těla! Jak krásná je svoboda! Přísal jsem pomstí, bohové už čekají. Máš mě snad za blázna? Máš mě snad za blázna? Máš mě snad za blázna? Přísahal jsem ke všem temným bohům, že se pomstím a osvobodím otroky. Já nepokořený válečník Korgan vyzývám všechny muže, pojďte zbarvit naše zbraně krví nepřátel. Krví těch, co pálí naše osady, unáší naše děti a berou naše ženy. Si to provedl. Nemůžeme jít s tebou. Je nás málo a zbraně křesťanů jsou mocnější. Sám jsem už ponořil svou dýku do těla ne jednoho z křesťanů a napil se jejich krve. Vím, že společně je porazíme. Nebo máš snad strach? Jsi blázen, pokud myslíš, že utečeš. Z otroctví se ještě nikdo živý nedostal. Tví předci se musí obracet v hrobě za slova tak zbabělého syna. Zabiju tě a pojím tvé srdce. Je ještě někdo z vás babělec? Přísal jsem pomstu, vím i bez tebe. Temní bohové už čekají, máš mě snad za blázna? Jistě. Jistě. Démoni čekají, to vím i bez tebe. Démoni čekají. Co zas? Tvá síla vstoupí do mě. Co chceš? Rychle. Zabiju tě! Přísal jsem pomstu. Přísal jsem pomstu. Cítím vítr ve vlasech. To vím i bez tebe. Máš mě snad za blázna? Hej, pust nás ven, pomůžeme ti.